tam, kde jsi byl, tam rozkvetla jsem já. Musím se ptát, kdože za to může, že růže vadnou, i když jim vodu dám. Tam, kde jsi byl, tam ptáci začali zpívat, tam, kde jsi byl, tam zpívala jsem já. Musím se ptát, proč mám se jen dívat, jak ptáci mlčí, když tiše vzpomíná. Tam, kde jsi byl, tam všude velká sláva, tam, kde jsi byl, tak tam tě každý zná. Musím se ptát, proč já teď tady jsem, jak zladlá růže na tebe vzpomínám. A já jen stále doufám, že růže rozkvetou, že ptáci budou zpívat pro dívku zakletou. Tam, kde jsi byl, tam holek jako má, tam, kde jsi byl, tam nebyla jsem já. Nemusím se ptát růží ani ptát, proč nechce se mi zpívat a proč uvadám. Nemusím se ptát růží ani ptát, proč nechce se jí zpívat a proč uvadám. Nemusím se ptát růží ani ptát, proč nechce se mi zpívat a proč uvadám. Se potom od toho odvíjí. A totiž na té zvěsti, že Kristus byl ukřižován a třetího dne vstal z mrtvých. Prostě, když šli zaopatřit prostě tělo, protože v sobotu nemohli, protože byl sabat, to znamená, nebylo možno vykonávat podle židovských předpisů a zákonů žádné práce, tak si to nechali vlastně až na první den týdnu. Podotýkám, když se podíváte na nějaké anglosaské kalendáře, tak vemte si třeba, že tam je neděle uvedená jako první. To znamená, je neděle jako první den týdnu. A taky požehnej ti to pokrmy a dej, ať v těch našich společenstvích vládne ta opravdová radost z toho, zvláště v tomto nádherném dni, který máme, a který umocňuje to, že skutečně ty jsi byl zkříšen a žiješ. Pane, dopřej nám požehnané, radostné Velikonoce, velikonoční dobu, která trvá dalších 40 dní. A dej, aby tvůj svatý duch, který velikonoční dobu vlastně uzavírá a jí vrcholí, ať tvůj svatý duch nám to všechno objasní, ať k nám přichází a my ať mu dokážeme naslouchat. Oj, sedni si k nám, dneska dobrou radu ti dám, abys na svou smůlu chvíli zapomněl. Písnička je lék, jak už někdo kdysi řekl, já jen opakuju, co zkusit bych chtěl. Písničku si pamatuj, zlehka si ji zanotuj, abys mohl se klidně přidat k nám. Je to útěk z nesnází, kdo zpívá, tomu nic neschází, a navíc jistě cítí, že není sám. Pojď, sedni si k nám, dneska dobrou radu ti dám,
abys na svou smůlu chvíli zapomněl. Přátel máš, co je tvoje, rád jim dáš. Karta obrátí se, najednou si sám. Já měl přátel kdysi dost, teď je ze mě nezvaný host. Vezmu kytaru a jedu zase hrát. Písničku si pamatuj, zlehka si ji zanotuj, abys mohl se klidně přidat k nám. Je to útěk z nesnáří, nezbývá tomu nic neschází, a navíc jistě cítí, že není sám. Pojď, sedni si k nám, dneska dobrou radu ti dám, abys na svou smůlu chvíli zapomněl. Táhne krajem chvíta, mé stádo už nechce dál jít. Žízdí a vláhy jenom doušek má, nevím, co budu zítra pít. Slunce žád, šílenství už mě dohání, všech tam je vzal, tu zatracenou pár. Jen vítr zná mý osamělý volání, zpívám si o stínu, který by byl jako dlan. Zpívám si o stínu, který by byl jako dlan. Kolem oblaka prachu a já tou jedinou mám. Zpívám si o stínu, který by byl jako dlaň. Zpívám si o stínu, který by byl jako dlaň. Počínám u tebe. Znamená, že jsem si koupil, že jsem to tam napytloval, napytloval jsem si černý uhlí. Dal jsem si tam prostě, že jako rukus na černý uhlí, změřil jsem si to. Co se týká přikládání a teploty. A udělal jsem závěr, že to zberu černý. Jo, protože dejme tomu... Ale to, to jsme měli hnědý a když nemám jako velký, tak jako pěst, zůstane prostředek černý nespálený. Jo. Skoří to nějaký blbý úvěst. Třeba doma jsem počinu na holbě. To jsme o tom zazavlili právě, no. Tak to vyskoušte. Tak to jsme tam obelili. A máš to, papej, nebudu, nemůžem. Letos k tomu ještě... Nemůžu to přetáhnout. No, ty jsi tak pěkně papá, to se mi... Je, no. Já se dívím, pokud takový pěkný pokud to je. Já bych, jako oči bych věděla pokud. Větší oči, jo. Ale jinak teda nevím, je to hodný, že jo. Právě. To je řád krásný, no pak je. Šikovný, šikovný. Ano, dovedu se neboj o sebe se postarat. Ale co děláš se střídit? Ten mě vždycky naslibuje. Vždycky ho přemlouvá, udělej svatbu a pak mi se střídit. Na festiák, že přijedu, ne, říkali. Na jazz, ne? Na přijedou? Je na dnechtiny. To je. Ale
ten malý můj datý, to je ten kraj. Máš to vedle? Ale je to lahůdka, viď? Ježiš, že to bude všechno jíst. To je kvanta. Tak pojď. Tam to vem pryč celý. Jo? Máš tam pan Žusika, jo? A je vidět, že jsi kuchař, ale dělá. Dělá široký plátky. No tak to máš pak to na kraji, jo? Ty chceš pochopit. Já tak na mě, abych to mám krojení. No. Co jste měli minule? Jak jste byli na těch? Cože? Jak jste byli u kosů? Na toho kluka, tyho to bylo. V práci nebyl sice. Jak jste tam byli večír? Byl jsem tam vůbec. Já nevím, co by tam... Každý rok minulý rok jste tam byl? Co to bylo? Den matek nebo takový něco? Co tam jo, no? Myslíš na velkém rybníku? No, na velkém rybníku, no. No tak to jo. To...